nepustil přihrávku dál za sebe a zase proti akce, proti Milotově brance. Sražený kotouč, Jakub Milota likviduje tuhle nebezpečnou střelu. Ha, velmi rychlá kombinace a využitá přesilová hra 3-0. Je v laufu a další a přidává čtvrtý gol po ráně od modré čáry. Tybigr, Jecho a jeho rána. Klepává poslední sekundy prvního kanadského trestu. V tu chvíli mířila křížná přihrávka na Kuběsu, ale tady první vyloučený Matthew Schaefer proti Vystrčilovi. Zablokovaná rána a 2-1. A znovu česká šance teď v samém konci. Oslabení, ale Adam Benáky prováhal. Což se běžně nedělá. Adam Jecho se nádherně protáhnul a přestřelil Georgovu branku. Hejč Iginlás snažil se o takový obkročák kolem. A Zau vystrčil. Které Kanaďané používají. A tyčka po ráně Muse. Je takové nepsané pravidlo, výborná. Vytečně Vystrčil a přece jenom dorážku už nezlikvidoval a Břetislav Vystrčil. A ještě jeden kotouč, který protekl za Břetislava Vystrčila.